Pojďme počítat. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Šestnáct. Sedmnáct. Osmnáct. Devatenáct. Dvacet. Dvacet jedna. Dvacet dva. Dvacet tři. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 a 47.